Zástupci florbalového klubu Bulldogs Brno a nadačního fondu Emil podepsali memorandum o spolupráci. Spolupráce s Emilem pro nás znamená hodně, je to nadační fond s obrovskou historií a navíc s velkým jménem tady v Brně, jak u našich dětí, tak u našich rodičů. Naším cílem je podpořit děti, které se věnují tomu sportu s určitým handicapem a my to strašně obdivujeme. Jsme klub, který i historicky přispíval a snažil se podporovat tady ten sport handicapovaný. A myslím si, že Emil je ta správná volba, hrozně se to těšíme. My jsme strašně rádi, že nás Bulldogs Brno oslovili pro spolupráci, moc si této spolupráce vážíme a děkujeme za ní. Pevně věřím tomu, že se nám společnými silami podaří vybrat nové finanční prostředky pro mladé handicapované sportovce a zároveň rozšířit tu sportovní nabídku o florbal. Zástupci florbalového klubu Bulldogs Brno mají už nyní jasnou představu o tom, jak chtějí nadační fond Emil podpořit. V nejbližší době v podstatě chceme zorganizovat vánoční turnaj, který by měl už být v rámci naší spolupráce. Měli bychom přispět opět na sportovce handicapované a určitě konkrétnější informace budeme řešit na dalších zkuskách, ale tohle je v podstatě taková větší, nejbližší akce, která nás bude čekat. Funkcionáři, trenéři, ale i hráči a hráčky se zapojí také do tradičního prodeje punče, kterým se nadační fond snaží každý rok v době adventu získat finanční prostředky na podporu sportovních aktivit dětí se zdravotním postižením. O tom, že spolupráce s Emilem postupně prorůstá celým brněnským florbalovým klubem, hovoří i slova kapitánů obou elitních týmů Bulldogs Brno. Tak znamená to pro nás hodně, já Emila osobně znám a jsem ráda, že můžeme nějakým způsobem takhle pomoct a podpořit. Takže jsme určitě za to rádi a doufáme, že to bude mít velký vliv na lidi, kteří nás sledují, naše fanoušky. A třeba taky podpoří Emila. Já osobně jsem hodně rád, že to naše hraní není jenom pro zábavu, ale že můžeme pomoct dobré věci. A myslím si, že pro tým to znamená to, že kromě toho, že bojujeme na zápasech, tak opět napomůžeme dobré věci i mimo hřiště a že jsou všichni rádi za tady tuhletu příležitost. Nezbývá tedy, než popřát, ať se daří na hřišti i mimo něj.